Se školním rokem přichází nejlepší a nejzajímavější období herního roku. Ano, v předešlých měsících vyšly zajímavé kousky, ale ty nadcházející jsou hodně napěchované, že nebudete vědět, co hrát dřív. Držte si klobouky, doba žní právě začíná. Not that the field of stars is so vast. Prosíme, nasaďte si helmu, protože se vypravíme do dalekého vesmíru a mimo naši sluneční soustavu zažijeme velkolepé dobrodružství od tvůrců her The Elder Scrolls 5 Skyrim a Fallout 4. Ti po více než 25 letech přichází s novým světem, ve kterém můžeme být kým chceme. Objevit více než 1000 planet, navštívit rušná města, prohledávat nebezpečné základny, zdolávat divokou krajinu, pilotovat loď, velet posádce a užít si napínavé a nebezpečné souboje na planetách i ve vesmíru. V této megalomanské hře vyprávíte příběh vy se svou posádkou. Než začnete, upravíte si vzhled a určíte příběhové pozadí a vlastnosti. Budete zkušeným objevitelem, okouzlujícím diplomatem, plíživým kyberrunnerem a nebo něčím úplně jiným. Volba je na vás. Rozhodněte se, kým budete a čím se stanete. A já bych chtěl být podavačem kafe na vesmírné lodi. Vše to zní opravdu skvěle a my držíme Todu Howardovi a jeho týmu palce, aby se Starfield povedl. Současně se ale bojíme chyb a problémů, kterými jsou hry od Bethesda Game Studios proslulé. Strach máme také z více než tisícovky planet, aby to vývojáři s náhodně generovaným obsahem tak trochu nepřehánili. Prostě budeme doufat. Ale chcete zůstat nohama či raději kolama více na zemi, můžete sáhnout po The Crew Motorfest. Po dvou dílech The Crew zasazených do Spojených států amerických přichází třetí díl, který je méně ambiciózní, ale stále může být dost zábavný. Vývojáři nám hodlají přinést nové hřiště k prozkoumávání. Tím je pulzující otevřený svět havajského ostrova Oahu, kde se koná celoroční festival určený pro všechny automobilové nadšence. Tady skrz tematické kampaně oslavíte automobilovou kulturu a užijete si vysokorychlostní pouliční závody v rušném městě Honolulu. Vyzkoušíte své offroadové dovednosti na popelavých svazích sopky nebo se pokusíte zvládnout začátky na okruzích. A když si budete chtít odpočinout na prosluněných plážích, můžete usednout za volant svého oblíbeného superauta. Stejně tak vzít buginu a prozkoumat skryté stezky deštného pralesa. Při vydání The Crew Motorfest bude k dispozici 15 playlistů. To je série krátkých tematických kampaní. Zaměřují se na automobilovou kulturu, výzvy a exkluzivní odměny. Těšit se můžete také na více než 600 vozidel. Řídit budete nejen automobily, nýbrž také motorky, letadla, motorové čluny a to buď sami, případně v doprovodu přátel a jiných hráčů v multiplayeru. Pokud jsou tyhle nová moderní auta na vás moc současné, možná si raději užijete Ad Infinitum, kde se vydáte do deštivých zákopů první světové války. Čeká vás boj s děsivými stvořeními, které sužují mysl německého vojáka. Zatímco jeho mysl zpracovává vzpomínky na rodný dům a frontové zákopy, musí hráč přerušit cyklus nekonečného utrpení. Nejhorší má být, že hlavní hrdina nedokáže rozlišovat mezi noční můrou a realitou a musí bojovat o znovu získání kontroly nad interpretací vlastního života. To zní až moc filozoficky. Teď se pohádka změní v noční můru. Známý Pinokio při objevování světa zažil mnohé, ale tohle by žádný rodič svému dítěti nevyprávil. Nestárnoucí příběh v temném a jedinečném zpracování se zaměřuje na mechanickou loutku Pi, která hledá cestu s pustošeným městem Krat a bojuje neunavně za to, aby se navzdory všem překážkám stala člověkem. Lies of P připomíná Bloodborne od tvůrců Dark Souls a Elden Ring, ale chce být přívětivější pro hráče a pochlubí se vzájemně propojenými procedurálními úkoly, jejichž průběh se odvíjí od toho, jak moc lžete. To je něco pro mě, myslím to, že to je přívětivější než nežalžu. Tato vaše rozhodnutí posléze ovlivní i to, jak celý váš příběh skončí. Připraveny jsou tři různé konce, ale vaši cestu bude odlišovat rovněž systém výroby zbraní, kombinující nalezené materiály a systém speciálních dovedností. Můžete totiž nahrazovat části loutky a tím získávat nové dovednosti a možná i výhody v soubojích. Jak moc budete lhát?
Já si to chci zahrát. Ale Gelu, nekecej a nelži, nebo ti naroste dlouhý nos. Ty si totiž určitě raději zahraješ Mortal Kombat 1. Nemám pravdu? Please. Help me. Je to tak. Z temného světa se totiž přesouváme ještě do brutálnějšího světa. Tím je takové nepokračování Mortal Kombatu. Krvavá bojovka zve všechny nadšence do znovu zrozeného univerza, který stvořil bůh ohně Liu Kang. Známí hrdinové a padouši vstupují do nové éry. Jistí si budeme moct být pouze tím, že krví a nechutnými záběry se ani v tomhle díle nebude šetřit. Hodně lákavý je nový bojový systém Fatality a cameo bojovníci, kteří vám během boje budou moct pomáhat. You have chosen to defy peace. Then you have chosen war with a god. Man of War 2 láká na možnost prožít válku jako nikdy předtím. V pokračování známé real-time strategie se podíváme do období druhé světové války a z ptačí perspektivy budeme rozdávat rozkazy jak pěchotě a vozidlům, tak letectvu. Své vojáky povedeme do intenzivních bitev na západních a východních frontách, a to v kampani s filmovým příběhem pro jednoho hráče i v multiplayerových režimech. V příběhu budete hrát za spojence a Sověty proti vojenské velmoci Třetí říše. Od první zoufalých a brutálních bitev druhé světové války po přesvědčivá vítězství na cestě do Berlína. A s krví ještě nebudeme končit. Další brutální podívanou slibuje Witchfire od tvůrců her Painkiller a Bulletstorm. Střílečka z pohledu první osoby kombinuje podivné zbraně a zakázanou pohanskou magii. Takto vyzbrojení budete bojovat proti příjezerakům, kostlivcům a nejrůznějším příšerám, které se vám postaví do cesty při lovu mocné čarodějnice. Ta drží klíč k vaší záchraně. Boje mají být náročné a uspokojivé zároveň. Hra startuje v předběžném přístupu na Epic Game Store. Plná verze by měla vyjít za 12 až 16 měsíců. Tvůrci si dělají zálusk také na vydání konzolových verzí. A nejen, že zůstaneme u krve, ale i u stříleček, i když Payday 3 je více taktické a spoléhá na spolupráci hráčů. Opět převezmeme kontrolu nad členy nechvalně proslulého gengu Payday. Legendární zločinci, kterých se děsí zákon i podsvětí, si musí na odpočinek ještě chvilku počkat. Z Washingtonu DC se tahle parta přesouvá do New Yorku, kde na ně čekají nové výzvy, ale zároveň i nové příležitosti. Kromě zlata, peněz, klenotů a dalších cenností, na které můžete narazit, si budete moct vybudovat slušnou sbírku zbraní a kosmetických předmětů. To je prostě super, jako zločinec jsem se vždycky chtěl parádně vyfiknout. Při loupežích se budou hodit nové možnosti. Nově půjdou zajmout rukojmí, které bude možné vyměnit s policajty za nějaký čas navíc, než složky vtrhnou do budovy. A nebo si je můžete nechat déle a potom vyměnit například za zásoby, když půjde do tuhého. Civilisté mohou posloužit také jako živé štíty. Tak co, Gelo, co děláš dneska večer? Nějaký plány, víš co? Sorry, už na mě čekají v benzínce, kterou chodím vykrást každý pátek. A nepotřebuješ pomoc, víš co? Tak jo, můžeš být živý štít, teda rukojmí. My favorite merc. Welcome to Dogtown. Tak to ti děkuju, já si radši půjdu něco zahrát, víš co? Třeba Cyberpunk 2077 Phantom Liberty, až teda vyjde. Trvalo to dlouho, ale nakonec je příběhové rozšíření pro Cyberpunk tady. Je první a zároveň poslední. Jako kyberneticky vylepšený žoldák V se vydáváme na riskantní misi plnou špionáže a intrik, abychom zachránili prezidentku NUSA. Spousta z toho se odehraje v nové oblasti. Dogtown je čtvrť prošpikovaná tajemstvími a příležitostmi, ale naštěstí budeme mít k dispozici novou technologii, kyberver, vozidla a zbraně. A to já jsem v Dogtownu čekal spíš nějaký lepší vodítka nebo obojky. Pokud ty zvládneš namontovat na kyberver, tak se možná dočkáš i jich. Chápeš to, třeba pejsci budou mít vlastní kyberver. To sice v původní hře nebylo, ale co by tam mělo zůstat, jsou naše rozhodnutí a dopad nejen na osud postav kolem nás, ale i na náš život. CD Projekt Red si od vydání Cyberpunku 2077 prošel mnohým. Tak doufejme, že Phantom Liberty se ctí uzavře tuhle kapitolu. Okay, I'm ready. Get this show on the road.
Nadešel čas splnit si americký sen a nejsou to drogy, chlebíčky ani prostitutky, ale možnost stát se řidičem kamionu. Tvůrci v celku průměrného truck driveru se přesouvají do Spojených států, kde se Nathan několik let po smrti svého otce, slavného a uznávaného řidiče kamionu, chce stát úspěšným řidičem kamionu. Takže to dělá Nathan Drake po 4. Je řidičem kamionu. Úspěšným řidičem kamionu. Aby se mu to ale povedlo, musí překonat těžkosti, osamělost a s každou doručenou zakázkou pracovat na vztazích s rodinou a komunitou. Takže by to nemělo být jen pouhé ježdění z jednoho bodu do druhého. Ale víte, co bude přicházet z jednoho bodu do druhého? Fotbalový míč v EA Sports FC 24. Mimochodem, to je FIFA, ale už tomu nemůžeme říkat FIFA. Po neschodách ohledně další spolupráce s Mezinárodní fotbalovou federací přišla EA o název FIFA, ale stále má k dispozici spoustu licencí na známé kluby z lig po celém světě a světoznámé hráče. Prime letos má hrát pohyb hráčů, který má odrážet skutečné dění na hřišti, realističtější chování každého hráče a Ultimate Team s možností mít tým složen z fotbalistů i fotbalistek. Vrací se pouliční fotbal skrz Volta Football a v kariéře hráče bude možné získat zlatý míč. To je skoro jako zlatonka. Jo, 10 bodů pro Mrzimor. Tím se ovšem dostáváme už na samotný konec dnešního kalendáře hráče, ale jak jistě dobře tušíte, není to konec úplný, protože pro vás máme glorious tabulku dalších her, které vychází. A rád bych vás upozornil, že mezi hrami je například i Baldur's Gate 3 pro PlayStation 5. A pokud jste na nějaké klidnější hry, tak přesně pro vás bude hra My Time at Sandrock, což je vlastně pokračování My Time at Porsche. A to by bylo všechno, my už musíme jít, protože nevíme, jak tyhle všechny hry vlastně zrecenzujeme za jeden měsíc. Mějte se, fanfárově. Ahoj. Tak ahoj. Man's got 1001 reasons to want Myers as a hostage. Sleeper agents. Time to wake them up.